Na své cestě se zpřátelili s báječnými dětmi, Ladou a Matějem. O tom, co se s nimi zažil, se dočtete v této a dalších knihách, které jsou plné jejich napínavých a poučných příběhů. Matěj. Matěji, ty teda vypadáš jako strašidlo. Dokonce tě maminka nechala dneska doma. Jsi nemocný, nechceš si se mnou pustit pohádku? Když jsem nemocná, vždycky se dívám na pohádky. Lado, tvoje pohádka mě nezajímá, chci si hrát a nech mne být. Matěji, dneska je ti zase špatně, nedáš si se mnou jablíčko? Maminka říká, že máme jíst ovoce a zeleninu, protože jsou plné vitamínů. Když si nemocný, vitamíny pomůžou. Slyšíš mě? Lado, nemám na tebe čas, mám tady důležitější věci, než si s tebou povídat o vitamínech. Matěj, už tři dny si doma. Vypadáš moc unaveně. Nechceš jíst, nechceš pohádky, zdáš se mi nemocný. Jen ležíš? a jednou říká, že tě bolí hlava, po druhé za bříško, teplotu nemáš. Jestli ti zítra nebude lépe, zavoláme doktora. Tak takhle to je. Matějovi nic není. Neříkal mamince pravdu. Ale proč? Matěj přece nikdy nelže. Tohle není můj Matěj. Musím mu nějak pomoci. Zavolám sviče zříše za monitorem. Nazdárek, princezničko, dneska se rozhodla zavolat mě sama. Co se děje? Že ty jsi věděla, že jsem na rybách a dostala na ně chuť? Sviči, s Matějem se děje něco divného, tvrdí mamince, že je nemocný, že nemůže jít do školy. Ale jakmile maminka odejde z pokoje, Matějovi najednou nic není. Hned si vezme tablet a něco na něm dělá. Nechce si se mnou hrát, ani povídat. Takového Matěja já neznám. Co když nám ho někdo vyměnil? Nechce pohádky, nechce jíst, neláká ho rybník. Šplhání po stromech ani kolo. Nic z toho, co měl takrát, už ho nezajímá. Sviči, co se to děje? Matěj, jak dlouho hraješ tuhle hru? Koukám, že už máš spoustu zvířátek, o které se tu staráš. Sviči, zalez zpátky za monitor a nepřekážej. Matěji, ty jsi tou hrou úplně posedlý. Udělal jsem chybu, že jsem tě předem nevaroval. Teď to musím napravit. Tablet dostaneš zpátky, až se s ním naučíš správně zacházet. Sviči, prosím, vrať mi můj tablet, jen dohraj tu hru. Prosím tě, no tak, buď kamarád, co ti to udělá? Matěj, ty už tu hru hrát nemůžeš. Hrál jsi ji tak dlouho, že už tě úplně ovládla. Nedokážeš jí přestat hrát. Zapomněl si na všechny své kamarády i své koníčky. Tomu se říká závislost. Děti, představte si počítačové hry jako království, kterému ji vládnou dvě sestry. Ta hodná se jmenuje Zábava. A ta druhá zlá se jmenuje závislost. Zábava je živa z radosti dětí nebo lidí, kteří ty hry hrají. Závislost je živa časem, který u těch her stráví. Když je toho času moc, závislost roste a roste, až svou sestru zábavu zničí. A toho, kdo hraje k sobě připoutá, tím její moc stále stoupá. A hráči nemůže opustit. Musí závislosti sloužit. Tady.